start the party with a bang. Zdravíčky, dobří lidé, vítá vás zpátky Biohazard Joker.cz u pokračování na GTAčku. Je 15.10. hodina 14. A mě už se zase chce spinka, dobří lidé. Ale ne, ještě jeden ten partík uděláme, minimálně ještě ty dvě misie. Teď myslím, že už bude brzo konec menyho. Ups, spoiler alert, jestli jsem vám to vyspoiloval, tak sorry jako. A konečně už tady bude někde, jo, Ečko, tak jdeme do E. Escuela de la Streets, nebo jak se to jmenuje. Ne, počkej, Eliza, to je ta Elizabeta Torres, ne, tohleto. To je ta černoška, který jde rozumět na rozdíl od Rastamana, Little Jacoba. No! Přímo do nich, přímo, jsem je přímo takhle trefil. Ale to je jedno úplně, já jsem teď zajel nějak špatně. Jsem sem neměl zajet, já jsem byl navyklý předtím do toho M-ka, že jsem jel, ale to ne. Ečko je někde tady úplně jinde. A je to jedno, jedna hvězda nás nevytrhne. To sice nevyjedu, já tu pěkně vystoupím, ano, zabije mě auto vlastní. Dopadnu jak ten herec, ne, jak ho takhle zajelo vlastní auto, když otvíral bránu. Hele, tady je McCreary další. To je Patrick McCreary, nebo Pecky. Jorge, ty diku. Ty nevím, jestli jsem si to vylil nebo ne. Nemluv s touhletou prsatou šamankou o ochraně. Je to opravdu divný. No ježišmane, to byla ale joke, tohleto byl joke století. So. Vepř. Unless he's got some extra insurance, you. And that's why you're the best, darling? Maybe. All right, tough guy, let's do this. Sure. See you later, Nico. Goodbye. And will you call Michelle again? She really likes you. Ne, už nikdy v životě nezavolám Michelle. Děvce. Šla pro šafrán do města a trochu toho zázvoru. Where are we going? I got this meeting over on Joylet Street. There's a rifle up on the roof of the place next door. You need to go up there and make sure nothing goes wrong. You'll see me and my boys show up in a bit. You're my guardian angel. You don't trust these guys you're doing the deal with. How come you trust me? You got a good look about you. And I'm lucky with my gut feelings. To máš dobrý, Pecky. Pecky je další postava, kterou mám docela rád v GTAčkách. On se totiž vyskytuje i v pětce. Je tam taková jako ne příběhová postava, ale můžete ho tam potkat a může s váma dělat loupeže příběhový. Ty ve, kam já jdu, já myslím, že jdu jako nějakam blízko, že to je na doběh a ono je to opravdu, tak si trošku zasprintujeme, no tak počkej, tak co to jako bylo tohleto, za to už vypadneš, Číňané. Ty ve, jsem myslel, že tam doběhnu, ne, on mě prostě musel přejet nohy. Musel mi přejet Huxley, jak Hightower. Tak, vum, trošku si zabarikáduju vstup, to si čuměl, co? Nebo čuměla, tyjo, to jsou prsa, jo, tohleto. Tyjo, to je taky ta Elizabeta Torres, ne, to je její sestra, tady běží. Tyjo, ale jak na to šlápla, ne, jak prostě taková tlustá, ale jak zaměřte na ní pistoli a šlápne a praskne do kopyt. Taková tlustá, ale zaměřte na ní pistoli a vytáhne vám pěkně, předběhne Usaina Bolta. Tak, tady smažky se válí, že jo, ten je živej nebo ne? Ty vůbec netušíš, že jo, taky úplně vysmažený, že jo, ale zaměřte na něj pistoli a on se bude snažit utéct, prostě skočí tady z okna, že jo. Jo, jasně, jo, dobrý, no, to bylo úplně uvěřitelný. Vysmažený až na půdu, vysmažený až do morku kosti, ale jakmile na něj zamíříte pistoli, tak najednou procitne a ví, co se děje. Ježišmarja, já umřu. A podobný kraviny. Takový je život v GTAčku. V Liberty City. Takový je život na Animal Planet. Pecky a jeho asistent. To prostě zní tak hrozně vznešeně, ne? Asistent, takový prostě sekretář.
pan tajemník. Tak já si tady vemu ostřelovačku a budu je takhle jenom tak nenápadně, to je peký, toho nesmíme sejmout, jeho sekretáře taky ne. Když se krčíš, jasný. Chci se krčit. Tak, zase dvě mise uděláme. Cca. To by museli být opravdu hodně krátky, abych udělal třeba tři mise. Tak, nějaká zrada někde, samozřejmě, že bude zrada, jak by ne. Buď tu někdo přijede, nebo ho zradí přímo tyhle ty... No vydá, já jsem to věděl. Jsem to věděl, co nastane. Tyve, on zrovna uhnul tu kebulí pryč. Pácboh, headshot. Tyve, on zrovna přebíjí, Niko. No, skrč se, ano. Teď byl ještě někdo vzadu. Matt dozad. Tak, já ho vidím, ručičku. Peky má problémy, najdi ho a pomoz mu. Tak jdu dolů rovnou? Ne, počkej, já musím ještě tady, jo. Bum. Já už myslel, že mám jít dolů. Tyve, oni vždycky se rozběhnou v tu nejnevhodnější dobu, no, super. Nějaký indiáni, nebo co to je, jak mají ty culíky? Matt. A ještě jednu. Matt. A vymři. Ještě tady jeden cap spěchá pryč, no, Co to sakra bylo? Viděli jste to, jak se ponořil, ponořil do toho betonu? To se mi nestalo už od San Andreas, tohleto. Ty vzpomínky na San Andreas, jak tam skočí auto a zvv, a je v betoně. Shodou okolností jsem to taky já, kdo to auto řídil. Ale tohle jsem nečekal. Pěkně nastoupil do auta mrtvola a bl. A ponořil se tam jak do pudinku. No Peky je potěšen, no ale jako tamhle ten borec, to nevím jako kdo bude tohleto uklízet. Já se tam schválně jdu podívat na to místo činu, to mi jako nevychází. Počkej, kterým je to směrem? Je to jako směrem na západ, tak hned jak vypadnu tady z té budovy, jak se tam jdu podívat. No tam bez tak už auto nebude, co si tu hážeš kotrmelce, si zakop. Ach jo. Niko ani neumí se běhnout schody, že jo? V Srbsku nemají schody, v Srbsku mají prostě jenom jednopodlažní bungalovy. Schody nemají. Tady už je východ. Takže jdeme na západ a schválně. Jo, tady už se zase domluvají nějaký drogový kšefty, jakoby nic, že jo, tu válí zbraně. Nevšímejte si toho, prosím. Tyve, já věděl, že to auto zmizí. Damn. Já se vůbec nevím, co to tady bylo, jako. Dodávka, střelíte do chlapa, nastoupí do dodávky a bl. Tak, nenechte se rušit, pánové, jako bych tu nebyl. Já jdu do Ečka, to je asi nejblíž, jo. Zpátky do Ečka. Jasně. Jo, počkej, ne. Tak už zase jdou policajti, už mě zase chtěli tady načapat. Ne. Nedám si dát hvězdu, i když by to bylo jedno, protože jdeme do Ečka, takže jdeme do úkolu, takže bychom hvězdu stejně ztratili. Jasný, jo, povoď si mě. Policajti nezakročí, že jo, když tady někoho přejedete, tak já si rovnou vemu to jeho super auto. Jo, ale teď, když už jsem vytrestal toho, kdo mě přejel, tak teď už po mně jdete, pánové, že jo, pánové v modrém. Muži v červeném, že jo. Jasný. Bum. Tady to naštěstí funguje v tomhle GTAčku, že když vyjedete do mise, policajti zmizí. Bacha, vešel do mise, musíme ho přestat hledat. Tady zase se trénuji nějaký Gangnam Style. Na to bych potřeboval něco silnějšího než čaj na tuhle tu hru. Hele, Johnny Klebitz, další hodně důležitá postava. Protože za něj budeme hrát v DLCčku. A spoiler alert, umře v pětce. S bohem, Johnny Chlebici. Playboy.
Come on, CJ. Tady už opravdu chybí jenom CJ mezi těma lepšema černochama, že jo? Little... Tak, ale většině černochů tady aspoň rozumíte, jo? Tomuhle playboyovi, potom takovýmu, co tam bude, teď nevím, jak se jmenuje, Dave, nebo jak kámoš tady playboye, že jo? A potom se budeme muset vybrat, hele, my si tu můžeme vzít ten jeho hammer zlatý, já už jsem na to úplně zapomněl. To je jeho, Playboy X, tenhle ten zlatý hammer, tak ho berem. Furt lepší, než tamto auto s náhonem na ty zadní kola. Oh. Sakra, mám ve voku nějaký vlas. Já si teď řídím, nemůžu, budu řídit levou, pravou rukou. Na VSADčku, jsem barbar. Počkej, jsme tam mohli dojet, tyhle, to je zase někdy úplně v prdeli, ježišmarja. Tady máme Taxana, jo, já to vyřeším takhle kulantně, zastavím Taxana, vyhodím toho, no, díky, že jsi do mě narazil, frajere. Jo, přesedni. Kéž by nás tam mohl odvést prostě Playboy, ne, jako ta postava. Počkej, já musím počkat, až Playboy přijde do vozidla. Tam nemůžu přijet bez něj. Tyve, on se tam seknul toho vado. Já ho třísknu. Tyve, prosím tě, Playboy. No, jak byl, by vám nenastoupil, ty pojď sem, ty hovado. A obejdi to směrem tady, jo, hlavně se nenech chytit tady do provozu. Ty máš mozek menší než koala. Zase on se tam chytil o svůj jeep, ne? Vy vidíte tam tu jeho mikinu? Co takový je tohleto, halabala, ty vole. Jo, už naset, naštěstí. Bych ho musel střelit. Já ho stejně časem střelím v té hře. Tak, $27. Nebudeme potřebovat auto. Tak co chceš ode mě? Na svojí playboye, jo, dobrý. Do třetího patra. Jako by se stalo. Jo, tady se budeme prostřílívat, že jo, já si tu rovnou jak jsem do ní strčil, do chudáka. Já si tu vemu automatickou broku, jo, dobrý, máme. Kua, kua. Ale všem je tu aspoň jako rozumět, jo, těm černochům. Jediný, komu není rozumět, je Rastaman Little Jacob. Kua, kua. Tyhle, on vůbec neumí chodit. Mám fakt nějaký zabagovaný tohle. To už jsme ve třetím patře? Jsem vyšel asi jedno patro. Hey, what's going on, guys? What's going on? Not much. Let's do this. You got the heron, right? Right? Come on, let's do this quickly. But you got the heron. Takový jumpy, ne? I mean, it's a simple question. A to proto, že to je federál zajebanej. You ain't right, friend. No, come no, on, no, let's no. Get out of here. LCPD, freeze, motherfucker! I said freeze. To bylo opravdu nenápadný, jak se choval. To je policajt opravdu, ten měl jít undercover, no, ten co to teď posral. Ach jo, proč jsem neměl brokovnici, proč jsem měl tu uzinu? Já se ho takhle překvapím, spoza rohu. Tak, tady už nikdo nebude, já se kouknu, jestli tu není náhodou zdravíčko nebo něco. Proč to, no tak zatím nepotřebuji, zatím mám i vestu dokonce. Tak. Pěkně poldy. Tady ten dům, ten apartmánovej, ve kterým chodíme, mi připomíná Maxe Payna. Si pamatujete, ne, ve dvojice Maxe Paynovi, tam to bylo taky jakovýhle ponurý. Ještě jednu chceš do zadku, tak, dostaneš. Nedáš, dostaneš. Jako ve fotbale. Vymove. Jde uhni, blbec, by mi vlítnul přímo do rány, ne? Skřeky jak na divokým západě tady. Jak racek, když tu dělá ten skřek. Zastřel ty do... voli, nebo co řekl? Bum. Teď si vemu radši tohleto. Tak, vymři. Ani nevím, kolik máme. Jo, sebral jsem ještě. Due. Doufám, že spadneš ze střechy, šmejdy. Umřel teď na nudu, ne? Jsi měl docela ještě dost, ale abych nespat já z té střechy. Sakra, to jsem si neměl doplňovat, teď jsem měl ještě spoustu. Yes. Hodiny CSka se mi vyplácí právě, dobří lidé. Dobře strávené hodiny CSka, uhni prosím tě. Tak,
Tak to ne, nope, tohleto. Prásk jednu do kebule, a spíš. Saka? Keep up, motherfucker, jak by řekl Ryder. Tak, cůvám. Teď jsem napjatej, dobří lidé, už máme dvě hvězdičky. Tak, co to bylo tohleto za překvápko divoký? Na schodech jen tak halabala, stál policajt. Tak, teď musíme Playboye bezpečně eskortovat do jeho baráku, což nevím, jak se mi podaří. Do Let's Play je vždycky všechno tak těžký, neuvěřitelně. Tady nikdo nesedí? Co? Tady nejsou žádný poldové? No tak ujíždíme, no. Promiň. Tak nasadíme přilby, že jo, jako správně vychovaní hoši a pálíme do kelu. Naschle. Tyve, už jsem myslel, co tam ten ležel? Tady jsou samý bezdomovci prostě v tom Liberty City, tady každý leží nebo sedí, nebo se válí někde. Tyve, je to motorka asi nebyl jako úplně nejvhodnější vozidlo, když máme ještě pasažéra. Ale možná už se z tohoto predikamentu dostaneme za 3, 2, 1, start. Dvě hvězdy mi neublíží, to za chvilku pryč. Zajedeme do uličky temný, nikdo neviděl nic, výborně. Mě bolí nějak úplně ten malíček u levý ruky, jak používám jako shift pro nějaký sprint nebo pro krčení kontrol. A nejenom tady samozřejmě, v Mafii, ve všech hrách. Že bychom si, kam ho vezeme, jo, tak to si uhol, že ho tam povezu na té motorce, jak to si zase pěkně vezmem Tago. Nikdo v něm nejede, že jo, žádný pasažér, nebo minimálně teď už v něm nejede pasažér s bohem. Já si nastoupím s přilbou, ale přilba zmizí, protože jo. Tak, skipnem to, jsme tam v cukuletu. Tak. Teď nevím, kolik jsme mu platili, jo, 43, to je ještě slušná cena. Tak, zajdem tady k Playboyovi. Dva litry pěkný jsme za to dostali, žámej. Ale dobří lidé, zase to byly dvě mise, nevím, kdy jsme začali, já už to nepamatuju, ale jo, to už bude tak kolem cca těch 20 minut, takže tady to ukončuju a uvidíme se tedy v dalším partu GTAčka. Tenhle ten má opravdu hezký hadry, vidíte tu kostru? Trapný. To byla zase Elizabeta. Nevadí, já si to tu sice nemůžu ukládat, ještě to není můj bejvák tohleto, ale soon, dobří lidé, soon. Ale to je jedno, dobří lidé, jak jsem říkal, pokud se vám líbilo, lajky dávejte, pište komenty, dávejte odběry, když si to neurozmyslel, že jo, tak dáme zase takhle random bitku s náhodným kolem jdoucím. Ty si upadnul, ani nevíš jak. Budeš se bát, nebo se budeš bít? Ty ještě půjdou po mně policajti. Ježišmarja, tak oni mi ještě dají jednu hvězdu. To je jedno, dobří lidé, já se tady s váma loučím. Čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.